Ahoj, vítám u naslouchání. Protože jsme společenské bytosti, tak je naprosto přirozené, že toužíme po vztazích s druhými lidmi. Pokud jde o partnerské vztahy, tak se můžeme nacházet ve třech typech situací. První situací je to, že jsme v harmonickém vztahu, který nás posiluje a násobí naše síly. To už ale je takový životní bonus a my se většinou nacházíme v předstupních, které takovému typu vztahu předcházejí. Druhá situace je to, že jsme v běžném typu vztahu, ve kterém se učíme lekce, které bychom se jinak nenaučili. Tento typ vztahu vynáší na povrch věci, na kterých musíme zapracovat, abychom byli schopni vytvářet vztahy harmonické. A třetí situací je to, že jsme single. Ať už jsme kdekoliv, tak žádný čas není ztracený, všechno má svůj hluboký smysl a přínos. Pokud jsme tedy v období, kdy jsme single, tak první věcí, kterou je potřeba si uvědomit, je to, že je to naprosto v pořádku. Že to, že jsme sami, nijak nesnižuje naši hodnotu. Že je mnohem lepší být spokojený a sám, než být nešťastný v nějakém nefunkčním vztahu. Protože pocit blízkosti s druhým člověkem nevychází z jeho pouhé fyzické přítomnosti, ale z vzájemného vnitřního souladu. Toto období si můžeme svým způsobem i užívat, pokud jsme třeba ukončili nějaký náročný vztah. Tak můžeme být i rádi, že jsme chvíli sami, že se můžeme nadechnout, můžeme získat jasný pohled. Jindy to můžeme prožívat hůře, můžeme mít pocit, že všichni kolem nás mají skvělé vztahy. Ale nezapomínejme, že to, jak se věci jeví na povrchu, bývá mnohdy vzdálené realitě. Nic nám neutíká, protože jsme získali tolik potřebný čas být o samotě, poznávat sebe sama a pracovat na sobě samých. Protože popravdě my často se do vztahu vrháme proto, abychom utíkali sami před sebou. Pokud tedy toužíme po skutečně naplňujícím partnerském vztahu, tak je potřeba si uvědomit, že nejprve my sami musíme být člověkem, který je sám v sobě naplněný, abychom mohli potkat nějakého podobného člověka. Protože vztahy nám nedoplňují to, co nám chybí, to, co nemáme, ale vztahy nám násobí to, co máme, ať už jde o radost, o vnitřní harmonii, anebo o vnitřní prázdnotu. V tomto období bychom se měli učit nepřipoutanosti, protože pokud dokážeme být vnitřně spokojení bez přítomnosti druhého člověka, tak získáváme schopnost vytvářet vztahy bez závislosti. Získáváme schopnost vytvářet vztahy, ve kterých může druhý člověk volně dýchat a ve kterých vlastně druhé nevyčerpáváme. A toto období je velice důležité proto, protože bychom se v něm měli snažit navázat a rozvíjet spojení se sebou samými a se svým posláním, které je v podstatě viditelným vyjádřením toho, kdo my skutečně jsme. A pokud začínáme pracovat a pracujeme na svém poslání, tak začínáme vlastně stělesňovat to, kým my v té své nejhlubší podstatě skutečně jsme.
Začínáme vyzařovat energii svého skutečného já. Začínáme vyjadřovat svoji barvu a začínáme znít svým tónem. A teprve tehdy, v podstatě, když my sami se dostaneme do souladu sami se sebou, tak můžeme začít přitahovat partnery, kteří jsou v souladu s námi. Jedině tak nás mohou poznat a najít. A do té doby, dokud my jsme odpojeni sami od sebe, dokud nosíme masky člověka, kterým skutečně nejsme, tak se dostáváme do začarovaného kruhu stále stejných a nefunkčních a neuspokojivých vztahů. V tomto období je rovněž důležité, abychom byli trpěliví a abychom dokázali netlačit na přirozený běh věcí a skutečně si uvědomovali, že vše probíhá v dokonalém načasování a že blízkého člověka potkáváme tehdy, když jsme oba na toto setkání připraveni. Takže ať se vám daří toto období využít skutečně co nejlépe na to, abyste byli na naplňující vztah opravdu připraveni. Mějte se krásně a spoustu radosti.